Já bych rovnou začal asi. Jak všichni víte, ty naše webináře mají vždycky tu samou strukturu. Jedná se tedy o nějakou kombinaci prezentace a živých ukázek. Tak tomu bude i dneska. Řekněme, ten webinář bude mít nějakých 45 minut. Po celou tu dobu vám tady bude k dispozici i můj kolega Štěpán Krča, který se bude snažit odpovídat, co to jde nejrychleji na vaše dotazy. Tak a já tady asi přejdu rovnou už teďka k tomu konkrétnímu programu, který nás dneska čeká. Takže jsou to takové hlavní 4 témata nebo oblasti novinek v tom DSM-ku. To znamená, to první je zálohování, další nás v tom čekají změny v Cloud Stationu, tedy naší cloudový. Třetím tématem bude vlastně File Station a Node Station. No a potom poslední téma Docker, což je vlastně taková naše varianta pro virtualizaci. A ještě jedno takové vlastně v podstatě taková extra část bude samozřejmě jako vždycky losování o naší nalezku DS115E. Tak, to první téma, tedy ohledně zálohy, tak v podstatě jakým způsobem funguje záloha v současné době. Vy máte na možnost, na výběr ty zálohy dělat různými způsoby. Buď si můžete zvolit zálohu takzvanou na svazek, anebo do sdílené složky. Pokud si už v té současné verzi DSMK zvolíte zálohování na svazek, tak máte díky tomu, že vlastně při tomto použití se používá jiný souborový systém na části svazku, máte už nyní možnost využívat vlastně několika verzí zálohy zpátky do minulosti. Nicméně ten systém je trošku limitovaný tím, že pokud se ta daná kvóta, kterou jste si vy stanovili pro tu zálohu, tak v podstatě ten systém neudělá žádnou akci. Vy jakožto uživatel si to musíte hlídat a musíte si potom ty data manuálně vymazat. Tak ta nová verze tady tohoto trochu řeší a řeší to vlastně dvěma možnými způsoby. Ta první rotace záloh je systémem takzvaným first in, first out. To znamená, že pokud že vlastně první stará verze zálohy, která je vymazána, je ta nejstarší. To znamená, po naplnění kapacity se automaticky začínají mazat ty nejstarší verze těch záloh, které už nepotřebujete. Tak, to je ta první možnost, to je ta první novinka, kterou vlastně tady máme. A já bych možná hned tady skočil na naší živou ukázku, abych vám jenom ukázal, kde se to vlastně dělá. Abyste měli představu, jak to vypadá. Tak jako už v minulosti to naleznete v hlavním menu pod položkou zálohování a replikace. Zde ještě ve stručnosti uvedu ostatně, jakým způsobem je to u nás organizované. Tak tady vidíte, že první položka je přehled, kde máte jasný přehled nad tím, jaké úkoly těch záloh jsou naplánovány nebo co aktuálně proběhlo. Pak tady máme položku zálohovat, tak zde si můžete vytvořit ty nové zálohy, případně upravit, odstranit ty stávající, anebo pokud chcete udělat zálohu vlastně ad hoc, rovnou v tom čase, mimo plán, můžete to udělat také zde stisknutím toho tlačítka. Pokud chcete potom obnovit nějakou zálohu, tak zde máte ty jednotlivé úlohy záloh a můžete potom zde obnovovat buď celou úlohu, to je to, co funguje teďka v té verzi 5.1, anebo individuální složky a soubory, což znamená 5.2, ale proberu to vlastně dál potom více dopodrobna v dalších slidech. Další položkou zde zálohování je potom cíl záloh. Ten název v podstatě říká úplně přesně to, co to je. Tedy jsou tu různě předdefinované cíle záloh u vás na NAS serveru. Když tady rozkliknu ten náš, což je ta záloha, nebo to vlastně cíl zálohy na svazku, tak hned vidím, které úkoly zálohování nebo které úlohy záloh jsou k této části svazku přiřazeny.
A vidím zde i nějaká další nastavení. Buď to jsou, vlastně hned vidím i zde kapacitu, kterou ty zálohy zabírají. Případně zde můžu i nastavit oprávnění pro jednotlivé uživatele té NASky. Ale, což je ještě asi důležitější, zde máte informace o verzích záloh. O tom také ještě budu mluvit potom dál, jenom prozradím, že zde můžete některé ty zálohy mazat nebo naopak prozkoumávat, zamykat. Tak, poslední, to by vlastně byl asi ten přehled toho, jak to zálohování zde funguje. Pokud se tedy už rovnou podívám na to, jak jsem teď uváděl ten systém nový, tedy ten first in, first out, ta rotace těch záloh, tak my jsme si tady už nějaké předvytvořili, já vám ale nicméně to ukážu, pokud bych to chtěl udělat úplně znova, tady teďka před vámi, abyste viděli, kde a jak se to udělá. Tak zde si tedy zvolíme ten cíl záloh, což v našem případě je ten lokální část úložiště. Zde si nastavíme nějakou složku, případně zálohu konfigurace, potvrdíme a zde si nastavíme plán, kdy se mají ty zálohy provádět. Já například nastavím denně. A nyní, to je ta novinka, v podstatě zde si můžete nastavit tu rotaci záloh. Ta první, to je právě ta od nejstarších verzí, to je to, co jsem už já popisoval na tom slajdu, kdy vy si nastavíte zde počet verzí a po naplnění této kvóty, vlastně tohoto počtu, začne systém automatizovat ty nejstarší zálohy. Jenom vidíte, jak se v reálném čase mění po zadání těch počtů verzí i vlastně ukázka toho, kolik týdnů zpátky budete mít možnost jít do minulosti. Stejně taky přehledně vidíte, pokud si zvolíte jenom některé dny, tak vám opět ukáže, které dny v týdnu ty zálohy byly provedeny a kolik zpět v čase můžete ještě jít. Tak. To by byla tady ta rotace záloh, tedy to první, takzvané to FIFO, to first in, first out. Nicméně druhá novinka je rotace záloh pomocí pravidla Smart Recycle. Poměrně zajímavý nápad podle mě. Přináší to vlastně zautomatizovaný způsob, jak promazávat ty vytvořené zálohy. To pravidlo funguje tak, že systém automaticky nechává vlastně jednu verzi každou hodinu během posledních 24 hodin. To vidíme zde. Posléze se přejde na jednu zálohu na každý den a zbytek tedy se promaže. Pokud jste tedy nastavili například zálohování na každou hodinu, tak ten systém potom automaticky po těch 24 hodinách promaže těch 23 zbývajících verzí a nechá na ten den už jednu jedinou. A takhle to funguje až vlastně do konce prvního měsíce, kdy se zase automaticky systém promaže 6 záloh a nechá už jen jednu verzi na týden. Tudíž vy vlastně máte v podstatě, čím jdete víc do minulosti, tak těch verzí je méně, což odpovídá asi i tomu, že v podstatě největší jemnost procházení těch záloh potřebujete pravděpodobně nejbližších. Pokud se podíváme, jak to opět funguje v reálu, tak já se zase zpátky vrátím na tu živou ukázku. Tady máme, zkusím si vytvořit nějakou úlohu zálohování dat. Opět na to samé, co předtím. Zde si akorát nastavím ku příkladu denně. Zde zvolím to Smart Recycle, je to poměrně jednoduché a vy zde vidíte, jakým způsobem se vlastně do minulosti potom mění ten počet zachovalých záloh. Nicméně, může se stát, že třeba vy nechcete vždycky použít toto pravidlo na všechny verze. Je možné, že třeba nějaká verze je pro vás důležitá a rádi byste tu verzi zachovali
i přes to pravidlo, o kterém jsem teďka mluvil, ať už to je tedy to pravidlo first in, first out, nebo to pravidlo smart recycle, v tom případě je toto možné právě v tom cíli záloh, jak jsem tady mluvil, že máte možnosti vlastně zde si nastavit ty nastavení těch záloh, tak zde těch verzí jednotlivých, tak ku příkladu zde máte možnost si potom tu jednotlivou konkrétní zálohu v nějakém čase i takhle zamknout. Pokud ji chcete odemknout, tak se vás systém vždycky zeptá, jestli jste si skutečně jistí, protože je možné, že tuto verzi ten systém automaticky smaže. Já to opět vrátím. No a já jsem také předtím zmínil to, že máte vlastně další novinku, kterou je, což je vlastně procházení těch verzí nebo těch záloh na úrovni souborů. Tak, tady možnosti obnovy potom, pokud se vám nějaký soubor ku příkladu tady bude chtít vytáhnout, tak jsou 3. Je to buď obnova přepsání, v tom případě máte vlastně ten soubor, který obnovíte, se uloží na to původní umístění a přepíše ten aktuální soubor, případně si vytvoří duplikaci toho souboru, anebo máte možnost stáhnout soubor do toho koncového zařízení, ze kterého zrovna přistupujete k té nasce. Opět ukážu v rychlosti, jakým způsobem to vypadá tady na té nasce. Zajedu si tedy na obnovit a v té položce obnovit si zde přibyla ta nabídka individuální soubory nebo složky. No a zde už krásně ty jednotlivé zálohy, můžu si takhle procházet buď v tom dní ty jednotlivé časy, můžu takhle přeskakovat do těch dalších dní a hned vidím, co se změnilo. Tady v tom případě se nezměnilo vůbec nic, tak já půjdu tedy až do větší minulosti. Opět se podívám zde a tady už má nějaká změna. Tak pokud bych nyní kliknul na ten konkrétní soubor, tak jak jsem říkal, máte možnost tady to duplikovat někam na nějakou jinou složku na té nasce, nebo obnovit na původní místo, anebo stáhnout k vám přímo tady na ten počet, se kterého se k tomu v tu chvilku připojujete. Ta další novinka se týká už tady CloudStationu, to je ta další v podstatě kapitola, o které jsem mluvil ze začátku. U CloudStationu teďka přibyla taková funkce, která se jmenuje Smart Polling. Abych to ji vysvětlil, tak nejdřív vlastně uvedu to, jakým způsobem docházelo k synchronizaci klienta s tím cloudovým serverem v minulosti. Tak jestli už používáte CloudStation, tak se vám možná někdy stávalo, že ta jednotka správně neusínala nebo nechodila do hibernace. Jeden z těch problémů toho CloudStationu byl právě to, že v podstatě ten klient neustále komunikoval se serverem. Přibližně každých 5 vteřin se vlastně proběhnul ping na ten server, kdy ten klient se ptal, ano, děje se tady něco nového, a ten server mu odpověděl, nic se neděje, v podstatě žádné změny dat neproběhly, a takhle to šlo neustále. Klient i server spolu vlastně v podstatě pořád komunikovali. To se nyní změnilo a klient v podstatě, jakmile dojde ke ukončení synchronizace, tak vyšle požadavek na server, jestli je něco nového, a server neodpovídá až do té doby, pokud se na jeho straně něco nezmění. To znamená, v podstatě obě dvě ty strany čekají na další komunikaci až do chvíle, kdy se na jedné z nich uskuteční nějaká změna. Tato novinka má samozřejmě benefity v podobě nižší zátěže toho procesoru nebo nižší zátěže té NASky a samozřejmě taky snížení síťového provozu. Další novinkou potom v CloudStationu máme nyní takzvané database partitioning, tedy dělení databáze. V minulosti to fungovalo tak, že ačkoliv jste měli několik uživatelů a několik sdílených složek v rámci CloudStationu, tak v podstatě se jednalo vždycky o jednu a tu samou databázi. Ta nevýhoda byla v tom, že když více uživatelů přistupovalo
zároveň ke svým složkám, které nemuselo to být ani jedna konkrétní sdílená složka mezi všemi uživateli. A ten problém byl v tom, že byla to jedna jediná databáze a ten systém nedovoloval zápis současně jakoby ve stejné chvíli. Tudíž se vytvořily fronty těchto úkolů a při zápisu nebo při hodně změnách to mohlo zpomalovat ten počítač. V nové verzi jsme toto vlastně obešli tím, že jsme jednotlivým složkám vytvořili vlastní databáze a jednu databázi jsme vytvořili i jenom pro logy. Výhody toho jsou takové, že se zároveň vlastně simultánně pracovat na více složkách tohoto odstationu, to je jedna věc. A druhá výhoda je to, že máte nyní možnost nastavit rozdílný počet maximálních verzí zpět pro každou složku zvlášť. Tedy klasický příklad, kdy se to může hodit, je to, že prostě některé složky, které pro vás nejsou tak důležité, tak si nastavíte nulovou možnost, nula verze. Naopak složky, které jsou pro vás velmi důležité, nějaké cenné dokumenty, tak si můžete pořád nastavit až těch 32 verzí do minulosti zpátky. Tak. Další novinkou v CloudSyncnu, nebo lépe řečeno v té aplikaci CloudSync, je tzv. Jednosměrná synchronizace. Jenom uvedu pro ty z vás, kteří náhodou neznají ten CloudSync, o co se jedná, nebo co všechno to umí. Tak CloudSync funguje, nebo je to aplikace, která vám umožňuje propojit ten CloudStation s nějakými dalšími cloudy třetích stran, jako například Google Drive nebo Dropbox. A do této doby to fungovalo tak, nebo stále funguje, že máte vlastně NASku neustále obousměrně synchronizovanou s tím veřejným cloudem. Tedy změna, která se udělá buď na veřejném cloudu, tak je automaticky synchronizovaná na NASce, anebo to, co se udělá na NASce, se automaticky synchronizuje potom i s tím veřejným cloudem. My zde máme dvě novinky. Ta první je ta, že se synchronizují pouze změny na NASu. To znamená, vy přidáte soubor na NAS, ten soubor se veřejný cloud. Nicméně úpravy tohoto souboru na tom veřejném cloudu, na tom Dropboxu, už se nepromítnou na ten originální soubor na NASce. A nebo se synchronizují změny jenom na veřejném cloudu, pak je ten princip přesně opačný, než jsem popsal. Jak tento typ synchronizace nastavit, nebo jak to funguje, opět tedy ukážu na live demo. To si můžu uzavřít. A první věc, kterou musím otevřít, je tedy ta aplikace CloudSync, což je mimochodem jeden z našich balíčků, musíte si ho samozřejmě nainstalovat nejdřív. Tak, a zde už se mi ukazují ty předpřipravené jednotlivé vlastně synchronizace. Já vám ale nicméně nejdřív i ukážu, jak to přiřadit vlastně od začátku. Takže pokud chci propojit tu NASku nebo tu aplikaci CloudStation s nějakým dalším cloudem, zde si zvolím přidání, pokročuji na Google v tomto případě a potom už jenom provedu nějakou autentizaci a nastavím filtry a další detaily té synchronizace. Ty detaily se potom nastavují zde. Já vám jenom ukážu, jak už to funguje v reálu, tudíž zde máme, uděláme nastavení, tak tato úloha je obousměrná. Pokud se podíváme například na tuto, tak zde jsme si vytvořili jednu, tedy změny veřejné na naší lokální NASku, ale ne naopak. Tedy použít změny veřejného cloudu pouze na místní úrovni. Pokud chci, můžu zde i samozřejmě pořád zachovat nějaké to filtrování přes formát toho souboru nebo příponu, případně velikost. Můžete si také zde nastavit maximální bandwidth, který bude využíván. No a pokud tedy to chci nyní otestovat, tak si otevřu relevantní složku na NASce. Ta se jmenuje úplně stejně, tedy Changes on Track. Tak a abych to zde ukázal, tak si musíme podívat i na relevantní složku na tom Google Driveu. Tak, řekněme, že zde vytvoříme další, snažíme tento soubor nejdřív.
A zde vytvoříme kopii. A ta kopie má tedy synchronizovat i s tou naskou. Vrátíme kopii. Tak, kopie zde byla vytvořena. A teď se podíváme na server. Teď se aktualizuje dva soubory. A vidíte, že kopie souboru se zde synchronizovala. Naopak, pokud tu kopii nyní smažu, lokální escape, kopie stejně zůstává zde na tom Google Driveu. Já to jenom obnovím, abyste měli jistotu, že produkt funguje tak, jak má. Vidíte, že ta kopie tam pořád je. Tak, to byl ten směr z veřejného cloudu na NASku. Pokud se chci naopak dívat na změny, tedy ze směru NAS na veřejný cloud, tak jsme si to připravili na Dropboxu. Opět se podívám, jak to tady nějakým způsobem vypadá, je to zde nastavené. Tedy zde je potřeba nastavit použití místní změny pouze na veřejném cloudu, jinak je to úplně to samé, co předtím. Zde mám připravený Dropbox, který je spojený s tím naším účtem. A ta složka u nás na NASce se jmenuje Local Changes to Public. Pokud já nyní můžu kompletní obsah této složky, tak se vidíte, že se automaticky maže i obsah složky na Dropboxu. A opak, pokud sem něco přidám, tak ty soubory se nám sem přidaly na tu lokální složku, ta je monitorovaná Dropboxem, které se nám přibyly, ale naopak, pokud nyní tu složku nebo tyto soubory smažu, tak tato změna už se nám neprojeví, jak vidíte, v té složce toho Cloud Stationu. Tak. To by bylo tedy k té jednosměrné synchronizaci. Pojďme na další slide. A to je šifrování dat. Vy máte v podstatě nyní s tou novou verzí máte možnost si plnohodnotně z toho veřejného cloudu v podstatě udělat další plnohodnotnou zálohu pro vaše data. Pokud měl někdo někdy nějaké pochybnosti nebo starosti ohledně toho, že třeba ty veřejné cloudy jsou nebezpečné, konec konců byly zde i nějaké v historii nedávné poměrně různé úniky dat, i třeba co se týká celebrit a tak podobně, tak nyní máte možnost díky tomu šifrování dat si v podstatě jakoby odložit ty data na ten veřejný cloud a mít je tam zašifrované. Přičemž platí to, že každý ten soubor je šifrován zvláštním klíčem, který vy ale nemusí znát, protože vlastně vám stačí pro tu certifikaci nebo pro to, abyste se dostali, pro ten přístup k tomu vašemu souboru, stačí jenom jedno jediné heslo, jeden jediný certifikát, který zadáváte v rámci toho NASu, v rámci té aplikace DSM. A šifrovat takhle lze pouze při soubory přes CloudSync a stejně tak lze i takhle jenom nešifrovat přes ně. Tedy vy je můžete přečíst pouze přes tu aplikaci CloudStation. Jinak samozřejmě ten soubor tam bude viditelný, má i zachované jméno, ale vy když ho můžete i stáhnout cokoliv, ale nic jiného s tím dělat nemůžete. I když víte ten klíč, tak vy když se na to podíváte z jakéhokoliv jiného prostředí, tak se k tomu obsahu prostě nedostanete. Opět přejdu zde na živou ukázku, jak se tento typ šifrování nebo tento typ úlohy dělá. Tak v tomto případě si zvolím opět Google. Tentokrát to dám na svůj privátní, řekněme.
dáme třeba tady webinář, test. Vyberu si tedy zašifrovanou cloudovou složku. Řekněme, že chceme obousměrnou, no, anebo ať je to rychlejší, tak jenom místní změny, ať se promítají pouze na veřejný cloud a dáme šifrovat. V dalším kroku si nastavíme ono zmíněné jedno jediné šifrovací klíč nebo šifrovací heslo. Vidím. Tak, probíhá. Máme zde další test. No, webinar test, tak. Ten by tedy měl být šifrovaný. Ta složka na NASce by měla být tato. Ta je, ano, zde máme zatím jediný soubor. A ten by se tedy měl nyní synchronizovat s tím Dropboxem a zašifrovat. Tak, já se podívám na ten Google Drive, tak zde máme, ano, a zde nám přibyl teďka soubor. Jak vidíte, ano, 3.28, to je tedy ta doba, kdy byl zde nahrán. Tohle je ten obsah původní, který už byl na tom Google Driveu. Jak vidíte, ten se nám nesynchronizuje, protože jsme nastavili jenom jednosměrnou synchronizaci. Takže zde jsem nahrál nový soubor, vy ho vidíte i příponu, vidíte jméno, můžete se ho nyní tady stáhnout. A pokud ho budete chtít nyní otevřít, tak vám vyskočí tato hláška. Takže Adobe Reader to nemůže přečíst, ten důvod je ten, že ten soubor je prostě zašifrovaný. Já se nyní vrátím do té prezentace občas. Takže to by bylo to k tomu šifrování. No a jdeme dál. Tak, další téma je, co se týká vlastně FileStationu. FileStation je naše aplikace pro procházení souborů, funguje podobně jako průzkumník do Windows. To, co je zde nového, máte možnost procházet si veřejné cloudy. Jak to vypadá vlastně v reálu, vám ukážu za chvilku. Jenom myšlenka je taková, že si v podstatě namapujete nějaký účet právě jako třeba Google Drive nebo Dropbox, cokoliv není, tak si namapujete přímo do toho uživatelského prostředí toho FileStationu a můžete si potom procházet rovnou z NASky nebo rovnou z tohohle jednoho bodu ten obsah. A ten hlavní rozdíl oproti tomu klasickému CloudStationu je v tom, že v tuto chvíli nedochází k žádné synchronizaci. Tady nemáte žádné nároky na NASu. Tam se nic nenahrává, ty data se automaticky nestahují. A teď vám ukážu, kde to tady je, jak to vypadá. Vrátím se zpátky do prostředí DSM. Tak, musím se otevřít ten FileStation. A zde už upravené některé ty vzdálené disky nebo ty účty těch veřejných cloudů. Načte se mi souborová struktura, můžu s tím pracovat jak chci. Můžu dokonce i udělat to, že můžu přenášet, mazat nebo kopírovat soubory z jednoho tohoto veřejného cloudu na druhý, bez toho, aniž by ty data vlastně v reálu šly přes tu NASku. Takže já tady dám příklad, jdu test, do toho driveu. No a už tady ten soubor byl tady, ale přepsalo se to. A pokud by si chcete tento vlastně další cloud přidat i do tohle FileStation, kde to uděláte, tak je to vzdálené připojení, nastavení připojení a zde si už potom můžete zvolit ty jednotlivé služby, které aktuálně podporujeme. Google Drive, Dropbox, OneDrive, nově i ten WebDAV. A ten postup je potom úplně samý, jako když jsem ukazoval před chvilkou, jak se nastavujete vlastně tu synchronizaci.
Tak a jdeme dál, což je téma NoteStation, nebo i DS Note, což je mobilní aplikace. Opět pro ty, co neznají tu aplikaci NoteStation, tak se jedná o nějaký digitální poznámkový blok. Co zde máme za novinky, tak máte možnost nyní si vytvářet takové úkolovníky nebo nějaké ty to-do listy. Máte k tomu možnost i si udělat poznámku a upozornění, časové upozornění k tomu úkolu. A druhá věc, druhá velká změna, máte takzvaný web clipper. Tak já to opět ukážu. Jako první věc, tady si podíváme na NoteStation. Vezmeme si nějakou poznámku, k ní, když ji otevřeme, tak máte i možnost si v podstatě k tomu zvolit nějaký časový upozornění. Pokud bych to dal, máme špatný čas. Nicméně to upozornění se vám potom ukáže v ten daný čas zde v novinkách. Vidíte, že třeba já jsem tady ještě dneska dělal při testování na tento webinář, jsem si udělal do připomínku, takže vám se to ukáže zde v těch notifikacích, plus se to může ukázat i na té mobilní aplikaci jako push notifikace. Takže vidíte něco zajímavého, vyfotíte si to, cokoliv někde naskenujete, uložíte na NoteStation, přidáte si tomu nějaký úkol, přidáte si potom i upozornění v čase. Pokud se bavíme o tom, že vidíte něco zajímavého na stránkách, tak se vám právě bude určitě hodit i ta druhá funkce, což je ten web clipper. To je vlastně add-on momentálně jenom dostupný pro Chrome. My jsme se ho tady už nainstalovali. Po přidání vypadá takto. Pokud chci ukázat, jak to nějakou stránku, jak to funguje, řekněme, že půjdeme tady třeba na iDnes, budeme si chtít nějaké novinky uložit. Tak, já tomu se zde v němčině, ale bude i česká mutace. A řekněme, že se chceme vyvarovat reklam, takže zde si označíme jenom samotnou část, která nás zajímá. WebClipper je potřeba nejdřív propojit s tou NASkou, už zde máme připojeného, nicméně pokud byli ještě nepřihlášení, tak samozřejmě nejdřív se musíte přihlásit vaším uživatelským jménem a heslem k té NASce. Můžete si k tomu dát nějakou poznámku, uložíte a pokud nyní kliknu zde do aplikace NoteStation, dám synchronizovat, se nám zde už ukáže ten screenshot. Pokud bych chtěl zachovat celou stránku, případně se vyvarovat ne úplně plnému obsahu, ale zjednodušit to také není problém. Máme tam na to jednu funkci. Zde tedy si dáme zjednodušený obsah, vložíme. Vidíte, že se vlastně celá ta stránka zjednodušila a zabírá mnohem méně. Opět si ukážeme nyní zde. To vypadá, když to se synchronizuje. Zachovaly se obrázky, i zde odkazy na linky jsou také zachovány, takže to kliknete, můžete stále jít na ten původní odkaz. To by bylo tedy k tomu NoteStationu. A poslední velké téma je Docker. Docker je taková lehčí varianta virtualizace, v poslední době poměrně populární. Bylo vyvinuto vlastně cloudem v roce 2013. Jedná se o jakýsi kontejner, který obsahuje nezbytné komponenty té aplikace. Vy tedy vlastně nevirtualizujete celý operační systém, ale jen ty nezbytné části, které ta aplikace potřebuje pro ten provoz. Důležité je zde vědět, nebo si pamatovat, že Docker je možné nainstalovat pouze na těch našich modelech, které mají Intel procesory. A já hned přejdu opět na nějakou ukázku.
Zavřu si Notestation. Pustím si Docker. Docker je jeden z našich balíčků opět. Pojďme na instalování. V podstatě vidíte toto uživatelské prostředí. To první přehled vám dává tušit, kolik z těch aktuálně běžících balíčků nebo aktuálně běžících aplikací, kolik co zabírá. To je ten první pohled. Zde máme potom registr, kde se hledat jednotlivé image těch aplikací. Jenom připomenu, že ten dock má v současnosti několik tisíc aplikací pod sebou, k nímž máte vlastně nyní přístup i vy díky tomu Dockeru. To hledání nebo to instalace je možná dvěma způsoby. Jedním právě přes náš registr, kdy vy rovnou prohledáváte ten repozitář toho Dockeru. Takže já když si třeba zde hledám ten CentOS, což je taková populární operační systém, tak vyjede několik výsledků. Tady, pokud kliknu na toto tlačítko, tak se dostanu na stránky toho Dockeru a vidím oficiální kompletní dokumentaci k tomu image a další instrukce, jak i na tu instalaci nebo ovládání. Pokud ale to chci stáhnout přes to naše prostředí, tak stačí zde v podstatě kliknout a aplikace se vás zeptá, kterou verzi chcete stáhnout. Pokud jenom tu poslední nebo nějakou ještě starší, to už je v podstatě na vás. Poté, co stáhnete ten image té aplikace, tak se vám zobrazí včetně kapacity, kterou zabírá. Vy potom máte i možnost zde manuálně dodat buď ze souboru nebo z nějakých stránek ty image. To je ta druhá cesta, kdybyste si rovnou přes ty stránky toho Dockeru stáhli nějaký image nebo kdekoliv jinde. Tak, pokud chci tedy potom ten image nainstalovat, tak to udělám zde, spuštění. Čeká nás v podstatě normálně plnohodnotná instalace, to tady teďka nebudu úplně ukazovat, protože by to chvilku trvalo a přejdu na ty aplikace, které už zde máme, které fungují. Takže my jsme si tady třeba, mám tady zprovozený jeden, měl být ten CentOS, pokud si není. Tak já se na ně kliknu a vidím další detaily, vidím, jak to zabírá z těch systémových prostředků. Plus vidím i ty porty, na kterých je ta aplikace dostupná. Jaký tedy teďka, pokud už mě jede v podstatě na té nasce, tak jak se k tomu dostanu nebo jak to spustím. No, tak zde stačí zapamatovat ten port, to je tady 49154. Hledám IP adresu té nasky. Příkladu zde. Ještě jednou. A bylo to tedy 49154. No a už jsme v rozhraní té aplikace a vidíte, jakým způsobem to třeba vypadá. Můžu tedy využívat normální spousty dalších aplikací, které by standardně pro to DSM asi nikdy nebyly dostupné. Například zde nějaká grafická aplikace, tedy GIMP. Můžete vidíte, s tím různě hrát. Že dneska se stává zase o něco víc. Tak, to by bylo asi tak tady k tomu Dockeru. My na ten Docker budeme dělat samozřejmě mnohem podrobnější webinář, a to hned ten příští. Ten bude obecně na téma virtualizace a toho Dockeru. Tam si přesně krok za krokem projdeme, jak to tedy instalovat, čeho se vyvarovat a tak podobně, co všechno to umí. To je ale téma právě nás. Já jsem tady tak vás na to nalákat a ukázat vám, co všechno to umí. To je vlastně poslední část toho dnešního webináře. Mě už teďka jenom ta poslední věc, což bude to losování. Ještě předtím vás jenom upozorním na to,
že tedy tu DSM 5.2 v té betě si můžete vyzkoušet nyní i na těch našich stránkách na této adrese, tedy demo.synology.com. A pokud by vás zajímalo, kdy pravděpodobně ta přijde ostrou verzi, tak aktuální datum je 12. května, ale to se samozřejmě ještě může změnit. Tak.